Hej vole! Ty vole! Nedávej Ječko. Na mě skřím, bro! Stojí záda za mrtku! Pomoc! Hej, co děláte, kámo? Au! Hej, já nevím, co tady děláte. Koko, znám to. Máš to? Au! To vidím, no, ty vole! No a co teď, kámo, třeba? Tvoje ne! Co? Aha! Ne. Haló? No? Jo? Kde jsi? Haló? No tak nic. Jinak, když uvidíš slima, tak skoč na nějakou rampu nebo tak něco. Wow. A jsi to často? Počkej, ticho. No jsme v prdeli, že? Hoši, koupil jsem nový drip. Ty vole. Holy shit. Já mi vypadám jak Heisenberg. Tak, Heisenberg. Heisenberg. Co? Co to je do piči? Umřel. Zabila ho Tureta. Ty jsi mi donesl novou hračku, ještě teplá celkem. Hele, počkej, jo? Až se otočím. A na teď půjdeme, jo? Na teď co? Na teď půjdeme. Posprintujeme. 3, 2, 1, teď! Tak na to jebu. Ne, bacha! Počkej, ten Fairyx byl na druhé straně, či? Mhm. Rovno, ne? Já myslím, že nevím. Oh, Sigma. To je debil. Ježíš, to je debil. Ježíš, to je debil. Haló? Pojď. Rexy? Haló? Má pivo. Já jdem pít! Jdu zbít svojou bílželku, čus. A... Ty krávo, má... Já budu plasknout. Rexy? No? Pojď sem. Ne, zapěš tak. Nic to není, bro. Zavřeno. To teda. Solidně. Vem Rubikovu kostku. Ty vole, Rubikova kostka. Hoši, vypijem toto pivo. Hej, a kopněm svojho maloletého syna do hlavy. Ty vole, ty jsi byl teďka úplně torfy, ty jsi byl úplně teďka lone wolf, ty jsi se úplně koukal. Co? Pičo, co to je za pták? Co to je, kurva? Pojď sem, ty pičo. Ty vole, na, máš, doufám, že máš, vole, jak se to jmenuje? Má rádio. Ne, ty to neskákej s tím rádiem. Opovaž se. Do prdele. Tu je slepá ulička. On to moonwalknul pryč. Počkej. Ty si kár. Hlavně, že máš to rádio vyjebaný, co? To je on. Ticho. Už se spavnuju. Musím jít bojovat. Ne! Ne, bacha. On jde s tím rádi, musím ho být. Čau, ty vole. Čau, kde máš to rádio, Borče?
To jsou Rogers, čau Rogers! Neberte ten loot, neberte ten loot hlavně. Pojď tam! Ježiš, do prdele, maty, maty! Utíkej, nezvládně pryč! Zdrej! Zabradlí! Tady! Je po mně, ty kokot! Pičo, bude po mně, kokot! On se dostal zabradlí! Nemo! Ty krávo, on rozjebal! To hraje jenom FCPčko. Krávo! A teď je v piči. Ahoj Rexy. Čau. Sikou, teď já. Chováš se za rok, hněď. Čau. Jiný. Ty máš hřibičku. Jo. Počkej. Stroj, bro. No. Aha, a co mám dělat? Co? Já nemám nic, co bych tě... Čau. No, tak... Rexy, kde jsi? Dělej. Kurva. Musíte zapomněl vrátit, lebo jinak to je mrtvej! Kurva! On spadl dolů. Brkli, co se ti stalo? Jsem se utopil, vole. Tebe. Jak utopil? Jsem spadl. Drž se mě, Maty! Nikomu to neříkej, ale lízal bych na tému prdel. Nic si neslyšela, ok? Ne. Já piču vidím. Co si děláš, prd? Co se stalo? Víte, čo mám? No. Tak na to ti řeknu jenom. Prostě berky. Já to mám pomelo. Mám tu soul. Co je? Co je? Kájo? Ana? To je samo dobré. Ana vybouchla. Ana for real vybouchla. Papiči! Nepo mně, kokot! Šurák vyjebaný, čup! Nepo mně! Kurva, ale on mi utěká! Nepo mně! Haló? On neví. Jen se vrátí. On neví, já tam neví. Skuč! Přesně tak. Víme, že jdeš běrat šrot a ještě aniž nevyznání šrot. To nejsme potom dobrý cigáni. Děláme dvojce, já, Maty, no, rakovina čtvrtého stupně a karma. Dobrý, mám tam jít? Co tam? We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. To je autista, kámo. Co to je, bro? Kachetička. Běž pryč, couvej, jdi pryč. Couvám. A couvám. Jdi! Jdi, utěchej. Ahoj. Jdi tam nic není, vole. Super bouška. To není dobře. A, quicksand. Ne. Ty vole. Čau, Normy. Ahoj, Normy. Ty krávo. Bacha, já mám nápad. A pojď, dej mu.
Dej mu! Dej mu! Bacha! Pojď sem! Pojď sem! Ty mrtko! A on jde po mně, ty koko! Co je zahra, hoj, co je no? Co je, vole? Co je, vole? To nic není. Ale... pojď! Ty buzno! Můžu tě vohnout? Jsem v piči! Ne! Jsem v piči! Zavři ho! No! Ne! Píču jsem zdechl! A počkej si teďka někde při... A vy... Ne! To je debil. Kde jsi? Vítěl? Rádku! Jo, počkej... Oh shit, šobu, proč jsi tak roztač? Tak dík, kámo! Jsi živej? Asi ne. Co je? Já to udělám! Co? Ne, prosím, ne! Já to udělám! Ne! Jo! Ne! Udělám to! To už má smysl! Jdi do piče! Cigán! Jdi do piče! Já už nemám, kámo, už fakt nemám baterku. Bad bitches. Na. Má to jebem. Vesni si... Počkej, co? No, watch me. Kde je? Já nevím, kam šel. Ej, myslíš si, že třeba chcípl nebo něco? Vyba zdar! Čau! Já se posledu, kam. Zdar! Čau. Vítěl? Oh shit. Vítěl. Drž hubu. To je debil! No bacha, slime! Ne! Ty seš... To je píčus, kámo! Oh my god. Hej, ale pojďte, kámo! Oh shit. Franto! Kam se otáčí čupka? Ne, mě to blokuje, ta mrtka! Co? To si ze mě děláš prdel. Franto? Co je? A jo, já mám critical injury vlastně. Jo, já jsem vás poznal. Ahoj. Já už jenom. Ještě je teplej. Tyjo, porožu. Dane! Oh, ne! Šedesát jedna. On chcípl. Haló? Hamáč! Haló?
Kde jste, vole? To si děláš ze mě prdel, ne? Jste, pičo, jste, no, hej, tak jste...